Ahoj moje budoucí já a všichni, co jdou náhodou kolem. V tomhle videu bych rád ukázal pár šikovných věcí z kamenné prodejny Action. A vy, kdož znáte tuhle síť prodejen, tak určitě víte, že tam je široká škála věcí do domácnosti i do dílny, i pro výtvarníky. A možná tohle video někomu pomůže. Pár tipy. Tak začneme dle ceny. Od nejnižší tohle jsou opakovaně použitelné lepicí čtverečky. V době koupě je za necelých 23 korun. Dále, co jsem objevil, tak ten skalpel, šestidílná sada za necelých 46 korun. Dále stlačený vzduch ve spreji na ofouknutí od prachu, ale i sfouknutí, čeho je potřeba, za necelých 52 korun. A poslední věc, lepidlo ve spreji, který jsem si hodně oblíbil a v době koupě za necelých 61 korun. Koupeno v dubnu 2024.